Že čau lidi, já vás tady vítám, doufám, že vás zajímá nějaká informace ode mě. Samozřejmě vidíte jenom ten náhled, nevidíte můj obličej, ale to vůbec nevadí, dneska za chvíli, než tohle vůbec vyjde, než to si renderuju, tak jsem narychle udělal nějakou skladbu a chtěl bych pod to nějaký komentáře, nějaký názory vaše, plus to nějaký ty hejty od dětí, samozřejmě. Jaká ta kritika musí být. Děkuji vám za to, že jste byli tak akční. A co bych vám dodal, to je snad všecko. Jo, ještě abyste věděli, o co se jedná. Jedná se o skladbu, kterou jsem udělal během chvilky. Tak vám kousek pustím, ale po tomhle asi tak zhruba za hodinu, možná už to bude uploadnutý. Jmenuje se to, abych nekecal. Tak, hop, jsem tam. A jsem Lido, dělám si srandu. Tak, jdeme na to. A děkuji vám za negace a za všecko. Malý moment. Tohle je ono. No a to by bylo všechno, protože mi volají na Messenger, tak já se s vámi loučím. To je další informace.